Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Máme před sebou dalších pár úkolů se slečnou Půvabnou, s hadem a snad s astrologem a s touhle trojkou. Uvidíme, jak to půjde, tenhle díl není nějak extra připravovaný, jo, takže nemáme zásoby, nemáme připraveno, nemáme vyrobeno nic, takže to je vlastně hnedka po tom, co jsme skončili minulý natáčení, nebo téměř hned. A já tady jediný, co mám poznamenaný, že teda postavíme ten stánek na ty burgery, to jediný vím, co tak teďka jako dělat. A nebo můžeme jí dělat mrtvolu, že? Oslíku. Díky. A jo, můžeme dělat exhumat, ještě můžeme to, ještě můžeme spálit nějaký mrtvoly. My máme jednu mrtvolu, novou. Čtyři. Já nevím, jestli jsme schopni zbavit se víc jak tří lebek. Krev tuk a vstříknutí stříbra. Takže to bude 5, 6 a 7. 7 bílejch lebek. Tak 7 malých prasátek. Uděláme z toho zombie, nebo pohřbíme? Uděláme to někdy jindy, to uděláme. Tak, a co jsem to chtěl dělat? Jo, my potřebujeme pro vás 5x, 15x prknu a 20 hřebíků. Pro vás máme tady. Pro vás máme zde někde, tady není. Tady taky nebude. Ne, tady je. 5x pro vás. Co máme za den? Obchodníka máme. Chceme se mohli podívat, jestli nemůžeme vyrobit aspoň nějaké bedny. Zítra je hada. Den hada, takže tam se půjdeme podívat. Už to je hotový? Není to hotový. Děláme víno. Na zlatou kvalitu člověk má jenom 50% šanci, což je zajímavé teda. No, zajímavé. Ono asi budu muset vynaleznout zase nějaký perk, jako abych měl víc, že tady určitě něco bude. No, není? Milovník včel. Silný alkohol. Míchání, to bude ono, ne? Tvá kocovina se kromě toho tebou vyrobený alkohol má vyšší kvalitu. Jasný, to je ono. Ne, to jsem nechtěl. On tak jo. Mrkvička nám dorostla a cibule nám dorostla tady. Naši zombí cibuláři. Děláme si pořádnou, pravou, nefalšovanou cibulačku. Tak, kolik máme cibule? Jo, cibule máme více než dost a dýni máme stříbrnou. Stříbrnou, no to je bronzová, ale potřebujeme stříbrnou cibuli. Hele, dáme jim zadat zase vyrábět stříbrný. Ne, kamaráde, vyrobíme stříbrná. Čučku bychom mohli vyrobit stříbrnou. OK, vyrábí čučku. A ty vyráběj ty stříbrnou dýni. Tak. Aby to chtěl pak vyrobit další a hlavně tady tohle zpracovat, to teďka dělat asi nebudeme. To není úplná, jako, zase taková zábava. Máme hřebíky vůbec? Máme. Nemáme fošny. Fošny musíme tady připravit. Můžeme tady, ne? Že jo, to víš, že jo. Pár jich uděláme. Hele, máme den hada. Že to tady doděláme a půjdeme za hadem. Tam si s ním promluvit. Bude mu hodit mince do ksichtu, což to dopadne velice asi zajímavě. Čočku prodáme co? No, čužišmarja, bednu tady tuhle zeleniny. Budeme bohatý, budeme normálně tak prlachatý, že si koupíme celé město. Cibuli stříbrnou, tu čočku asi taky. Přemýšlím, jestli si nechat něco jako do zásoby, ale asi ne. My teda asi na čem musíme jako zamakat. Tak teďka říkám, když tam vidím ty stříbrnou kvalitu a všechno, my budeme muset zamakat na zlatý kvalitě. My budeme muset zamakat na tom, abychom mohli pěstovat zlatou kvalitu. Protože potřebujeme udělat to jídlo, že jo, zlaté kvality. A no, na jídlo zlaté kvality potřebujeme to lepší hnojivo. Tohle je stříbrná kvalita akorát. Dobrá, to jsme vyrobili všechno. Teď potřebujeme ještě udělat hřebíky.
Doufám, že máme železo udělaný teda. Jo, mám 56, dobře. Pár jich vyrobíme navíc. 20 potřebujeme, tak něco málo bude navíc. Akorát nám nestačí energie zase. Tak, to dáme sem, to dáme sem. To si vezmeme, 20 mi dej a 15 prken. 15 prken? 15 prken, tak. To budeme moc postavit, teď pojďme to hodit do ksichtu tomu hadovi. To bude sranda, to bude sranda. A zabije. Co to máme za koláč vůbec? Bobulový koláč, no. Je dobrý koláč. Pojďme si ještě dát. Tak, hadíku. Bych mu asi tak neměl říkat. Slečna půvabná ti posílá tohle. Řekla ti, že to byl vtip? Bývala tak sladká a naivní. Ty jsi teď její nový milenec, nebo co? Jo, jsme do sebe zamilovaní. Hahaha, ten byl dobrý. Ona nemá zájem o lásku. Okej. To bylo vše. Dobrá, my se musíme vrátit, jenže problém, že ten den je až zase tady, takže to bude... Co tady všechno můžeme stavět? Jenom lepky. Lepky na zdi, lepky bez sloupů. Můžeme s tebou ještě něco teda o něčem mluvit? Nemůžeme, protože potřebujeme... My potřebujeme ten Necronomicon. No. Dobrá, tady s tím Joudou, s tím zombíkem nemůžeme nějak asi mluvit, co? Myslím, že se něco nezmínilo. Řekni mi o těch oživovacích ingrediencích. První je nějaký druh prášku. Vzpomínám si na přesný typ. To druhou je krev. Okej. Je popel, ne? Popel, krev. No, to by bylo. Jo, já jsem si možná mohl udělat ty lektvary na rychlost. Počkej, možná to tady máme někde. Já jsem to měl někde uložený, sakra, jak se to dělá, už jsem to zapomněl. Ten recept na to, mně se nechce chodit do Wikipedie furt. A to je ne zpomalení, to je ten druhej, počkej, tam je prášek. Ten zdravý chaos život, ne, okej, okay. Tady, řád, chaos, zpomalení, zdravý, řád, sakra, počkejte, se tady podívám do našeho popsaného bloku, to je docela dost stránek popsaný, hele, tady, na lektvar rychlosti potřebujeme krev, rostok chaosu, a zrychlení prášek. Máme zrychlení prášek? Chaos prášek, zdravý prášek, život prášek. Zrychlení prášek, tady je. No výborně. To bychom měli. Krev ještě. A... Takže to vlastně máme. OK, tak počkej, tak dojdeme pro krev. Tady asi žádná krev není. Dojdeme pro krev a vyrobíme si lektvar rychlosti, abychom se tady tak neplížili. Mimochodem, co tady můžeme ještě postavit za srandy? Myslím, že Mumlinka tady postavila vše, co mohla. Vypadá to tak. I přes mé tvrdošíné odmítání. To tady postavila a je to jedině dobře. Tak, krev. Třeba sem. Proč je tady tohle, to nevím. Dáme dopryč. A jak se to dělá? To se bude dělat tady, ne asi? Jo. To se bude dělat tady, hele. Zrychlení. Krev. A jsme v háji. Chaos Rostok. Proč to nejde? Zrada. Nemá tam být extrakt, evidentně asi. Zrychlení extrakt. A přitom tady mám... Zrychlení prášek, chaos rostok.
Pojďme se podívat radši na Wikipedii. Evidentně to je zde něco špatně. OK, tak špatně to jako bylo a nebylo, protože, schválně jo, jde to zrušit? Zrychlení prášek, krev a chaos rostok přidat nemůžeme. Zrychlení prášek, chaos rostok a krev. Co prosím? Proč to jde takhle a pak to nejde a opačně to nejde? Ono to má přiřazený pozice v tom stole. Že to musí být, tady musí být to, tady musí být to, tady musí být to. A že to není jako, že ať už dám do jakéhokoliv slotu cokoliv. Počkej, schválně, když začnu krví, tak nemůžu dát zase prášek, že jo? To je blbý. Sorry, ale je to blbý. Tak, nám tam přišla další mrtvola, ale my si dáme... Lektvar ještě tady dovyrobíme. Budeme muset jít spát, protože jsme nespali vůbec. Tak a pojďme se nabumbat. Wow! Jsem jak Flash. Formule 1. A u ní. Jsem brutálně naspeedovaný. Nus. Dobrá, no to nebudeme teďka se zdržovat. Proč je tady jo, tady je pět prkve, aha, okej. Moc naspeedovaný. 10 minut to trvá, jo, to je masakr. Sbírám i rychlejc. Nejsem si úplně jistý. Dobrá, jo, to jsem tam mohl nechat, co mám. Fuck, to jsem tam mohl nechat. Jo, no a teď půjdeme spát, takže to je docela na prd pro nás. Jo, jdeme spát. Sakra, jsem nemyslel, že ta hra s tím počítá. Ten čas nebude ubíhat takhle rychle. A on přesto ubývá. Pojďme nahoru, na vršek čarodějnický, dostavit rychle ten stánek s burgerem, než přijde Inquisitor. Je tam dneska, že mi tu dma. Tak. Bum, prásk. Hele, nevím, jako jestli úplně tady ten jeden malinký stánek zařídí, že sem budou chodit davy. A to není zase tak blbý, to jsem čekal, že to bude horší. Buffet. Servírovat burgery. Zlatá kvalita. Ojjjjjjjj. Samozřejmě všechno je potřeba zlaté kvality. A co to je, pivo, co? S pivem jsme ani nezačali. Dostane Mumlinko úkol. Vypěstovat chmel. Jo, víte, co jsem chtěl udělat? To jsem tady takhle šmejdil. Exhumovat tohle tělo. To jsem zvědavý, jestli se náhodou něco nestane. Asi ne, ale je to sranda. Jsou tady dva takovýhle hroby. Jeden je v tom poli, v tom mlýna, ke obilí. A jeden je tady. Takže bych to docela rád jako očíhnul, jak říkajíc. Jo, tady se nám vyrobilo zlaté víno. Yes! Mám achievement, winemaker. Zlaté víno, to je krásný, můžeme to vypít, co to bude dělat? 30 zdraví, 70 energie, no to je krásný. Co potřebujeme tady vyrobit? Chmel nemáme, obilí, takže budeme muset začít pěstovat obilí. To kromě těsta bylo takové k ničemu. A jak to, že jsem mi sem nedal ten lektvar chaosu, ten roztok, no jak to, protože jsem ho spotřeboval všechen, tak to. A co jsem to chtěl, sakra, už nevím. Já fakt nevím, ha. Pojďme vzít maso tady mimochodem.
Nemáme tady ještě něco? Já mám úplně prázdno teďka. Nemám nejmenší tušení, co jsem to vlastně chtěl udělat. To je docela masakr. Dobrá. Ten to všechno odnosil, ten je šikovnej, tenhle zombík. No, máme stříbrnou kvalitu a tuhle. Co potřebujeme na zlatou kvalitu mimochodem? Cibule musí být zlatá. Dobrá, takže teďka vlastně jde o to, že musíme mít co? Proč je to tady, to nevím. Musíme mít... Co? Hnojivo. Na hnojivu záleží. To dáme třeba sem. Na hnojivu teďka záleží, jak jsme na tom s tím hnojivem, teda pěstování, to je tohle, to zlatá kvalita, to už můžeme dělat. Prvotřídní hnojivo, komplexní hnojivo. OK. Kostelní pracovní stůl. Tak dáme do kostela pracovat na stole. Takže evidentně nám nic jiného nezbývá. A my máme jít za inkvizitorem, zbavit se inkvizičních stráží. Hele, stánek s občerstvením se tam postavili, to znamená, on bude nám něco povídat. Zde můžeme udělat tohle, hnojiva. OK, a na hnojiva zlatou kvalitu potřebujeme zvýrazňovač chuti. Zvýrazňovač chuti je... Jsem se zasekl. Je něco, co ještě nemáme. OK, to je něco, na co se budu opět podívat do Wikipedie. Výborně, tak už jsem zase o něco chytřejší. Na zvýrazňovač chuti potřebujeme jedenkrát popel, jedenkrát toxický roztok, jedenkrát životní extrakt, nebo extrakt, život extrakt. Na toxický roztok, to nevím, jak se v češtině překládá, to jsme tady ještě neměli, takže uvidíme. Ten se dělá z mochomůrek, a nebo z oranžového žele, to nemáme, takže z mochomůrek. A na extrakt života, nebo život extrakt, potřebujeme srdce, nebo červa, a nebo žlutou květinu. Tak, dále budete potřebovat jeden hrnec, dvě lžíce, jednu vařečku. Nemám to kam dávat, ty joudo. Uhni. Gary, můžeš... No, to je krásný, teď se tady tím nebudeme zaobírat. Tak, my potřebujeme, co jsem to říkal, srdce. Nějaký srdce vezmeme, pár jich tady máme. Dvě srdce vezmeme, zbytek vezmeme z červů, protože... já ty metvoly kompletně zpracuju, teda mimochodem asi. Nebo já, ne. Mumlínko. Proč tady dýně, sakryš? Srdce... Jo, a červy. Kolik tady máme červů? No to je jedno, to můžeme dát sem. Jenom 9 červů? Proč tady máme jenom 9 červů? Jenom 9 červů. 24 červů, ok, to je lepší. Destilace. To děláme tady, ne? Ne, to je tady. Jop. A srdce tam prdni. Je to trvá, aha, to je sranda. Co je tohle z toho? Alchymistický mlínek, ok, to nechci. A ruční mixér. A tam potřebujeme tu mochomůrku, kterou nemáme, že jo? Nemáme. Takže jdeme sbírat houby. Koukneme, jestli se tady někdo nespověděl. Výborně. Houbo, kde seš? Jak se sbírají houby? Houba. Pojď. Houba. Ale ono ne. Se takhle dělá. Určitě se to takhle dělá. Houba, pojď, jdeme. Na, houba. Nebudou tady? Tady by mohly být. Tady byla nějaká houba, no jasně. Dvě. Nemám na vás... náladu. Tady budou houby.
Ježiš, tady jich je. Tak. No, to jsme našli krásné místo. Tak koukám, že v bažinách najdete mochomůrek Habakuk. Skoro. Změnilo se to nějak? Tohle neodstraním ani náhodou. Troška dynamitu. A půjde to. A to nebude žádná náhoda. Se divím, že rákos tady třeba nějak nevyužili na zpracování. Jak seš chudák. Jak to furt nosí a ono je tady plno, že jo? A nemá to kam dávat a furt chodí sem a tam a sem a tam a tam a sem a sem a tam. A dáme to sem, je tady bordel. Tohle tady taky necháme teďka. A tady to uděláme zde. Já to budu muset asi vyzkoumat, že? Tři víry a tři vědy, no fuj. Ježiš, to je zelených, no ty potřebuju ty zelený, teda těch mám málo. Jsme nějaký pomalý, ty bláho, to je hrozný, už to došlo. Se normálně stanu závislej na tomhle lektvaru. Tak, pojď to zpracovat. Hele, máme... Já nemám energii. Tady... cože to bylo? Srdce? Srdce, tak. Pojď. Teď jsem po 70 hodinách, nebo 60, nebo kolik to mám, zjistil, že můžu dávat double Ečko, dvojitý Ečko. A ono se potvrdí, to samý při pěstování plodin na farmě, na záhoncích. Na, když chci dávat hnojivo, že ho potvrzovat, nebo když chci potvrzovat semínka tam, tak taky ty, co jsou tam ty jako uložený už, že už to tam bylo. No. Po 60 několika hodinách. Ale zase je fajn, že se člověk furt dozvídá nějaký nový věci. To je bez pochyby docela dobré. Tak, já nevím, jestli chceme všechny, asi chceme všechny, už budeme mít stejně všechny. Za chvilku. Už nás pěkně asi bolejí ruce. Tak, to by bylo. A tady co? Tady to za chvilku bude. No, tady no, nečekáme, pojďme udělat to, co máme. Tak, a my potřebujeme, teď to bude mít zase úplně složení nějaký speciální, že jo. Prve tohle, myslím, že jo, a pak tohle, jasně, tak, vyráběj. Tenhle systém je podobný, jako byl v Guild Wars 2, jsme se o tom, myslím, že už bavili jednou, že tam taky ten crafting, Guild Wars 2, kdo neví, to je něco jako World of Warcraft, prostě MMOčko na hrdiny. A tam je crafting systém, že můžete vyrábět zbraně, zbroje, vařit, alchymie, lektvary tam jsou, myslím, že... co tam je ještě dál? Nevím, to je jedno. Ale je tam... Nefunguje to jako World of Warcraft, že prostě někde získáte recept a pak to umíte. Jako, je to tam taky, ale je to tam tak, že vlastně vy... Vyrábíte jednotlivý třeba součástky a ty pak zkoušíte dávat různě dohromady, co z toho vypadne. Jo? Pak máte jako nějaký takový kouzelný jakože předměty, který k tomu vždycky přidáte a ono to něco, ono to tý zbraní, třeba můžete vyrobit pušku, že jo? Tak dáte nějakou pažbu, hlaveň a k tomu přidáte nějaký ten kouzelný předmět a podle toho, co to je za ten kouzelný předmět, tak to vlastně přidá nějaký bonus k tý zbraní. No. A jenom chci říct, že tam to bylo vlastně udělané tak, že jsem mohl náhodně zkombinovat ty věci, nezáleželo, jak tady prostě na pořadí. Jako zase na druhou stranu to dává smysl, protože to je alchymie, je to chemie vlastně, takže musím přidat něco do něčeho a pak něco. Když to udělám naopak, tak to nevznikne to, co chci, že jo. Takže jakoby z logického hlediska to chápu, dává to smysl, je to zase, jestli to plánovali takhle, jestli to jakože je schválně, tak jako dobrý, ale asi. Sice mě to štve, ale je to dobrý. Uznávám. Beru v potaz. Ale jestliže to je chyba, tak je to škoda. Ale vzhledem k tomu, že vydali už tolik pečů, tak si nemyslím, že to je asi
si tak říkám, že to asi chyba jako úplně nebude. Takže, no my budeme mít slečnu půvabnou, ještě snad dneska stihneme. Dobrá, my máme teda tohle sto a to potřebujeme dát sem a tady potřebujeme dát zlatou kvalitu. 10 hnojiva, fuj, už jsem se lekl. 20 hnojiva budeme mít. Tak, to je nádhera, máme hnojiva. To bude mumlinko nadšená, že bude moc farmařit. A... No ona to vlastně... Ona se to dozví vlastně dřív, než ještě uvidí tohle video. Tohle video uvidí až potom, co bude muset farmařit. Takže to točím teďka v pátek večer. Ano, doktor nemá v pátek večer nic lepšího na práci, než natáčet videa. Hey. Jej. A ne... asi si úplně nedokážu představit nic lepšího, než natáčet videa. Nebo streamovat. Takže... Pro mě je to super. Někdo jde kalit. A pak se to z toho ještě příští den... zpamatovávat. Já natáčím video. Jsem plný energie. A no to teda jsi hotový rychlík. Můžeme... To tady přesázet? Jo, aha, to dalo na tohle. A furt tam zůstává bronzovej bonus na čas. To je docela dobré. Takže, co... Jo, tady jsme to taky nedali ještě. A, dobrá, a co tady dáme za to? Něco stříbrného by to chtělo asi, že? Stříbrnou cibuli. Hele, schválně, zkusíme stříbrnou cibuli vysázet všude. Akorát teďka nevím, jak je to s těma zombíkama, s tou zombie farmou. Vy asi musíte... Ona se musí upgradeovat, mám nějaký pocit, tam něco takového povídali, ale už nemáme cibuli. Tak tam dáme dýni zlatou, no tak, dobrá, výborně. A můžeme sem dát něco? Že bychom upgradeovali konopí, to je asi úplně zbytečný. Jediné, co můžeme, tak zase cibuli. Ať to tady zbytečně takhle neleží ladem, toho, ty záhony. A... A něco to dělá. A hnojivo dáme asi, kde máme nejmíní? Tady máme semlec. Výborně, a my máme mši, no nekecejte. Pojďme do kostela, teda do, jsem chtěl říct podpalubí, ale pojďme do sklepa. Tady určitě bude, tady vezmeme tu knížku naši, tu druhou, co jsme udělali, tuhle stu. Cože ono to dělá, to je modlitba za blahobyt a máme plus 25% peníze zkázání a plus 25% víru zkázání. Tady máme plus 50% peníze a plus 20% víru. Takže tohle je vlastně horší. To nevadí, vezmeme to. Schválně, jestli to bude mít nějaký efekt jiný, ale myslím, že nebude. Takže pojďme si to vyzkoušet, uvidíme. Je to fakt škoda, že teda není s každým, no, s každou tou modlitbou jiná hláška, prostě to se úplně nabízí, jako. Dve jsme dostali, 8 jich tady je, takže 10. Ještě nějakou dostaneme, ne, teďka? No jasně. Ještě další, ty kráso, 10, 11, 13 celkem. Skvělé kázání! Skvělé kázání! Tak, penízky, jen se sypte.
Jsme to dostali příběh, nebo? Požehnání, obchodování? Lze prodat prodejci pro navýšení jeho postupu v rámci úrovně. No nekecej. To jsou mi ale novinky. Dobrá, to je jedna věc, co jsem chtěl udělat. Druhá věc, co jsem chtěl udělat, na kterou jsem zapomněl samozřejmě. Nazdar biskupe, ahoj! A povolení ke zumaci. A pojďme si koupit ještě jedno. Tak. Jak se vede biskupe? Ahoj, je to! A ohledně té katedrály. Jo, ty chceš ty sochy. To ještě nemám. Ale dobrý, já tady počkám. Ale tak čau. Čau. A pojďme exhumovat mrtvolku. Nevím, proč jdu takhle zdlouhavě. Pojďme zkusit mrtvolku tady prvé. Víno už nám vyrostlo. A sakra, se mi nechce teďka sklízet. Jsme na tom s časem. Už se blížíme ke konci. Zítra sečna půvabná. Jestli to teda půjde, ono to možná nepůjde exhumovat. OK. Odstranění ohrazení. Odstraníme ohrazení. Jsem zvědav. Ano. Jako proč potřebuji povolení exhumaci, když to není na hřbitově? Sakra, vypršel nám lektvar! Lektvar rychlosti! Už jsem si na něj tak zvykl. Je tak dobrý. Tak sladký. No, ono je vlastně rychlejší to vzít kolem. Teda jako venkem, než tady vnitřkem. Dobrá. Pojď. Hele, půjdeš sem na chvilku. Zkusíme z něho udělat... To nejde? Nebo to nemůžeme dělat? Zvláštní. Nebo na to nemám technologii? Operace? Při extrakci důležitých... OK, to nic. Mistr alchymie, to asi taky nic. A to je všechno? Tady jsou teda něco zakrytý, nějaký věci ještě. Nějakým způsobem odhalíš, no to je typický. Schválně, jestli můžeme rozbít hru. Třeba ta mrtvola je strašně důležitá a teďka, když to spálíme, tak... rozbijeme hru. Ale stejně potřebujeme popel a... Bude ideální. Tady si necháme běžet. Dobrá, teď co? Tohle můžu dát do háje. Můžeme dát do háje zeleného. Proč ne? Tak a nebudeme teďka zkoušet asi ten druhej... Ten druhej hrob. To si necháme na jindy. Dobrá. Takže zítra slečna půvabná. To nám asi tak jako akorát nějak vyjde. Takže pěstujeme už, možná teda budeme pěstovat zlatou cibuli. Pojďme teda sklidit aspoň tohle. Když už jsme tady a nemáme teďka konkrétně nic dělat, musíme se zbavit trošku energie. No ono by to šlo snáš, že? Takhle třeba by bylo rychlejc, ale tohle je aspoň užitečnější, řekněme. Tak, jo, to můžete dělat Ečkem, to vůbec nevěděl.
tak bylo rychle. A ty a dadý mrkev. A to je skoro vše. Semina zde. Semina zde. Lar, teda semina špatně blboune. Tohle zde. A semina zde. A tohle zde. Dobrá, to by bylo. Pojďme se vyspat. Zítra akorát. To bych tady asi neměl moc zkoušet, nebo mě upálí taky, že jsem nějaká čarodějnice, nebo nějaký čaroděj. Nebo že jsem posedlý ďáblem, mám v sobě démona. Tak, sešna půvabná. Ale ještě je noc. Hele, oni tam mají hotový. Tak, dobrá. Zlaté... Tady nemůžeme pěstovat zlatý, to musíme upgradeovat. Tak jo, to upgradeujeme. A teď tady můžeme pěstovat všechno. Úplně všechno. Wow, tohle tady ne, to nešlo, že jo, předtím, nešlo. Nebo šlo, nešlo, šlo, asi jo, nevím. Ale zlatý můžeme pěstovat. Zlatou dýni, zlatou cibuli, zlatou čočku. To je krásný, ještě to tak mít. Tudíž ty se teďka vlastně... Stříbrná čočka, hele. Tak pojď, stříbrnou čočku podělat. Ty se vlastně nudíš, že? Jop. Ty se mi nudíš, kamaráde. Pojďme vyrobit nějaké zboží. Jo, no my nemáme. To je taky zrada. No. Dobrá, ale ona tam už bude určitě, raní ptáče, pojďme k mrtvýmu koni. Já jsem mohl vzít tu, ten pohřební certifikát, no nic. To jsi zase ty! A taky řekneme o hadovi. Had říkal, že to byl vtip. Řekni mu, ať mi kouká na vrah, ať mi kouká vrátit peníze. Tentokrát skutečné peníze. A jestli nedokáže najít náhrdelník mojí maminky, tak je dohoda pasé. Co je to za náhrdelník? Byla to jediná věc, která mi zbyla po mojí mamince. Říkala, abych si ho nechala. Říkala, že díky tomuhle náhrdelníku se budu cítit šťastná a zamiluji se. A já ho prodala za příležitost zaspívat před králem. Teď bych ho ráda koupila zpátky, ale nemůžu ho najít. Had má pověst, že dokáže ve městě najít cokoliv. Tak jsem mu zaplatila a on si ode mě ty peníze vzal. A teď nemám ani peníze, ani náhrdelník. Jsi silný, inteligentní muž. Jsem si jistá, že najdeš způsob, jak pomoct tu ubohé ženě. A máme pár otázek? Nemáme pár otázek. Výborně. To docela bolí, dělat ten hlas. A jo, takže slečna původná nám dala zase další úkol a ten zní zajít si zase za hadem, takže... úžasný. Jo, to je krásný. A zase budu muset... A to je poměrně rychle, ale to hnedka v příštím díle. Uděláme, ale do příštího dílu. Mumlinko bude mít teďka o víkendu práci, já budu vařit, Mumlinko bude hrát. A budeme... Se mohl teleportovat domů už? Nemohl. Jedno. Máme lektvar rychlosti. Budeme, zamakáme na lektvarech teda, potřebujeme. Na hnojivu potřebujeme. Ale hlavně, co budeme muset dělat, je farmaření. Budeme farmařit. A musíme vypěstovat zlatou cibuli. A možná zlatou dýni i, abychom mohli jednak... udělat zlatý burgery. A jsem si vzpomněl teďka, že jsem nebyl u toho inkvizitora, škoda. Zlatý burgery a jiný zlatý jídlo, abychom abychom mohli odevzdat těch 5 skvělých prvotřídních jídel. Na to potřebujeme třeba cibulový kroužky tady. Jo, takže zase cibule zlatá. Nebo tady zase cibule zlatá. A co máme ještě někde? Jo, a dort na zákusek.
A lasagne, hele, lasagne bychom mohli udělat, čočku zlatou bychom mohli mít. A nebo dýňovou, dýňovou uděláme, můžeme udělat dýňovou. OK. Kde se mimochodem dělá ta... To se dělá tady? To se dělá tady. Tak, my potřebujeme... Zlaté kvality. Miska čočky. Miska dýňové polévky, výborně. A dort. Tohle to budeme potřebovat, nebo něco podobného. Jo, počkej, my máme cibulový kroužky už. My potřebujeme akorát zlatou dýni. Aha, výborně. Tak to je paráda, to jsem rád. To je ale pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.